Mlčí česky vymrdaný, vole. Sípáčí zasraný. A jsme rovnou bez ten vaši. Jde hodně bránu nám tady. Tak je zasraný, vole. Svině. Jako nahoru byl, jako teď do toho praštila. Svině, vole. Jste chcíplí buzeráči, jste mi tady okradnou všechny peníze. Mrtky zasraný. Všechny prachy jste mi zamňáte, ale jste mi ještě, co? Jo, nemám to. Já se podívám, ale nemám. Přestaňte! Okamžitě přestaň! Přestaň, ty hovado zasraný! Smrdí! Buzeráci! Vy sám si buzerant! Okradli jste mi o všechno! Svině! Kurvy! Někde. Vypadněte tam, vypadněte! Přestaň! Polož to! Polož to, ti říkám, a vypadni, ty vražím, nebo tě přetáhnu! No tak přetáhni! Vypadni, ti říkám! Přetáhni! Smrde jeden zasranej! Mně to nefunguje. Píčo, vole. Takový cvik. Okradli mi tady úplně všechno. No to si chytíte šok, protože to není možný tady tohle. To vám za to určitě stálo, za posranou flašku zdemolovat celý krám, debile. Já jsem tady nic nesdemoloval. Jste mi tady okradli, já. O všechno. Tady napadáte. Co tady děláš?